GTA 5, 18. epizoda už. Já jsem se rovnou přepnul na Franklina, který tam má nějaký úkoly, takže jdeme. Tak, nechal jsi tady někde nějaký... Hele, tamhle má to své utíčko, super. Tohle je jeho, ne? No to tam spavnulo ještě jedno, protože logicky tahle hra se řídí i tím, co starý GTAčka. Když má hráč nějaký auto, tak to automaticky dává, nebo to jako spavní to auto častějc i někde jinde. Ale už to tady není tak nápadný. Tady těch modelů aut tolik, že i když to furt trpí tím samým, že to rádo klonuje ty auta, tak to není až tak hrozný už. Ale samozřejmě, když jdete na nějaký parkoviště, tak tam samozřejmě vždycky vidíte, jak se ty modely opakujou. Vypadá to pak jako parkoviště za socíku, kdy Škodovka 120, Škodovka 120, Trabant, Trabant, Škodovka 120, Škodovka 120, Trabant, Žigul, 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 Trabant, Trabant, Škodovka 120 a tak dále, a tak dále. A bavoráky se spavnovaly až někde za hranicemi. Já jsem nejel nikdy žádný ty závody, co? Ale já myslím si, že už jsem si v tomhle GTAčku zazávodil tolik, že to nemá smysl. Co jsem to chtěl, to F-ko, že jo? Ale já nevím, která cesta je ideální. Hele, tudy. Tak jo. Každopádně finále už se začíná pomalu, ale jistě blíže. Jestli tohle bude finální epizoda, no to určitě nebude. Ale pak už je to jenom o tom, jestli 19. a nebo 20. bude ta finální. Už tam opravdu moc misí není. To znělo jako Los Santos, tyjo, no to worldwide. Je tady telefon hodně zakupan, jak tady nejsou vlastně, že jo, klasický obdélníkový ulice, ale musí se jezdit v takhle klikatých uličkách, tak je to občas děsně se někam dostat. Tak a kde tam mi se startuje? No tadyhle, na gauči. Tak to si teda nějaký hulivo, ne? No, on je to pan hvězdář dokonce. Lamar Down? Co to sakra je? Jo, to je tato ta štětka. Já jsem to říkal, že ona bude dolejzat, hele. Franklin má prachy, no, tak přileze. Lamar není žádný jeho best friend, sakra, ne? Fuck you. I mean, not like that, man. But no, he ain't. He just another nigga from the hood. Him stretching all the motherfucking clowns. All he wanna do is drag them. Ty, já budu počítat ty slova, hele. And this is the future? A big empty house with nobody who gives a fuck about you. Well, shit, it works for me. It can work for you, babe. I'm getting married, Franklin, to a doctor, not a murderer. Then what the fuck you doing here, Tanisha? I'm worried about Lamar. You gotta help him, Franklin. Man, that shit is old. Oh, I'm a legitimate businessman now, sister. I'm a CEO, an investor. I'm a Illuminati. I'm a fucking moron, nigga. You a phony fuck. What? I ain't saying you gotta marry the fool. I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with... Stretcher set him up. Fuck, man. My whole fucking life I've been looking after this motherfucker and paying the price afterward. Fuck. Well, at least do it one more time, Franklin, for me. For you? For you and your doctor? I love you and Lamar. We grew up together, but this life ain't for me, and you knew that. You ain't changing. I don't care how many cars you own, how many apartments you own, I don't care how many diamonds you put in your ear. It ain't for me, not done bad or done good. Babe, look, I'll change. No, you won't, and that's fair enough, but at least respect what you do, who you are. If you let that idiot die, you a bigger asshole than I thought. Look, he's going up to some sawmill near Polito Bay.
You do what you gotta do. Ještě plásně s dveřma, krávu. Kdyby mi ta hra neřekla, že tu misi prostě musím udělat, tak se na to i seru. A čím pojedeme? Jasně. Tohle je ideální auto pro Franklina. Franklin, what's up? Hey man, I'm in a bit of a bad situation. My boy Lamar got set up. I think he up near Polito Bay at some sawmill with some ballers. Could you like do some computer magic and look into it? Is that possible at all? Should be. I've got a back door into the Polito Bay police network left over from the score we did up there. Give me a second here. Hold on. Yes. So what it say? This must be it. There are older reports of a weed operation being run by an African-American gang. The files got buried, so I'm guessing they paid off the cops. They growing weed up there? Growing it in the hills, most likely, but they might be packing and shipping it out of this sawmill. I'd expect a fair few of them up there. Shit! And I'm gonna need some help. Can you tell Mike and Trevor? Tady existuje zkratka. They still aren't getting along that well. Tell them it's for me, and it's serious. Thanks, man. Tohle nebylo plánovaný. Tohle taky ne. Ale tohle už jo. Bonus for artistic impression. Kurňa, ono to moc dobře nejede, to auto. To je taková pojízdná krabice. A už to táhne k jedné straně. To jsem si to asi kurva zvolil. Tyhle, to jsou fakt skvělý písničky, já už to tam nechám do konce hry asi to. Worldwide FM. Já to nikdy pořádně neposlouchal. Tak jsem sám zvědavý, co tam hraje. Díky, ono se to odehrává u ty pily, no tak to jdeme po kolejích, tyjo, nebudu sledovat nějaký debilní radar. Mimochodem, na té pile se dobře dává achievement z multiplayeru, kde máte přežít 10 vln toho survivalu. Tak ta pila je na to úplně ideální. To je takový tip pro ty, co se na to náhodou koukají. Což je podle statistiky jenom, nevím, jeden, dva lidi, co viděli celou tu sérii GTA. Kdo jsem sem vlítnul, tyjo, jak na popravu. A mohl jsem vzít snajperku, ale ono tohle vypadá hrozí víc, že jo? Co je tady nějaký blb hned důle? Rovnou přes držku. Jo, takže Michael je sniper. Teď je otázka, kde ty snajpři jsou, tamhle. Mike,
No dobré, ale tam žádný sniper už nevidím. Tak to vyčistím to smutově. Kde je Trevor? Ten má stejně nejvíc munice do toho MGčka. Lamar je stejně jde tamhle, že jo, tak já se tam k němu rovnou dostanu a je to. Nebudu tady řešit nějaký pičoviny. Get up, ty, on dostane do hlavy a druhý na něj get up. Tohle je poctivý get down teda. A Lamar je vstávej. Ale já se přepnu na toho. Ten určitě si nevzal lékárnu. No jasně, hele. Pojď sem. To je silnější kalibr. Trevor postupuje dopředu, přepínám sám Trevora a je to. I co to dělá na se? Proč je tady ty? Já s ním nemůžu říct nic dělat, jo? To je prostě naskriptovaný, já nemůžu se přebrnout na další postavu ani. On je taky na blbým místě, jak je tam asi crate, ty vole, to se zbláznili, ne? Tam nevidím nic. Tamhle je něco, ale to je zazdí, sakra. Hle už, že by. Záchrana Lamara, úplně zbytečného člověka tady. Trefím se? Jo, dobré. Já se budu kecat úplně pičoviny, ty vole, já to
Mě těch keců už fakt normálně serou, tyjo. Me, Michael, Trevor, we all came up here to help. The unholy fucking trinity. Ballers beware when these fools rolling together. You jealous of Michael and Trevor? What happened to me and you fucking shit up? Form gangsters, nigga. So I shouldn't have called them, right? Man, I was doing everything in my power to make sure you wasn't clapped. I can make sure I ain't clapped. Clearly you can't. Next time, homie, don't come. And matter of fact, if you do come, don't bring them, dude. Man, look, let's not talk next time. Next time, don't get your ass in the situation, all right? It's the hood, Frank. That's what happens in the příště za mnou nechoď, no tak ty vole, jako, to je. Jde mi se by měl být dobrovolný. Automaticky bych nechal Lamara chcípnout. Byl by pokoj. S ním už tak žádnou roli asi hrát nebude, ne? Tak a tady nedávají samý N-wordy. Motherfuckří a podobné nesmysly, jo. No hele, počítejte to jenom v téhle větě, jo. No a další věta. Prdeli, jo. Yeah, nigga stress new. Everybody new stress new. Tanisha new stress new. And she don't even come around the fucking hood no more. Damn, that nigga stress janky like that? Man, you don't see this? Man, stress been screwing us from the start. Like from back in the day? From like the other day, dawg. Since after we went to the recycling place and D and them ballers try to take us down. But Stretch put in the work on D. Yeah, man, that's survival. Remember how angry his ass got? Especially with you bringing him into this shit? Zůstaň tam, ty vole. Do prdele, já jsem jasně řekl. Jasně jsem řekl. Vem to prdele, ty vyjastřím s úzrou vedle jeho hlavy a on furt bude mlejt. Man, you remember? You remember Grove Street? That brick was drywall. Ripping us off was probably Stretch's ideal anyway. Damn, you think so? It makes sense, don't it? Man, I ain't knowing, man. Maybe. Man, Stretch got in. Motherfucker. Stretch got in with the ballers when he was inside. Played us as marks, dog. But a bunch of them got booked, so now they gotta come back at us. So Stretch sees you out there where they doing the Kush deal. Ty vole, jedeme až z té pily a celou dobu budou mlejt. No, jsem tady dřív než oni dokecají aspoň. It was fun saving your useless ass one more fucking time. So I guess what we learned is, nigga don't think it ain't no fun if you have fucking with the homies. Ale těch slov už bylo dost, ale to, na to už fakt nemám náladu, ty poslouchat furt jedno a to samý slovo dokola, když sám to ani nemůžu říkat tady. Já to beru jako čistý rasismus, ty vole. Co se tam děje? Já tam nemůžu ani hlavat. Does your vagina know my name still on the D? Come on, Denise. I can break walnuts down there, boy. You do not want that to be. Kde ona má ten obejvák? Tadyhle, ne? Leží někde na tom kanapě. For the art of going crazy. Co nám tam zbývá? Mise M-ková. Za Michaela. Počkej, všichni mají něco. A mi tady svítí. Hele, F-ko pro Trevora, to je taky dobrý. A kde má Franklin? Tady mi svítí Franklin, že má nějaký úkol. A nic tu nemá. Ale přepreme se na Trevora. Jestli je poblíž té F... No, tak to není úplně nejblíž. Ale tudy by se to dalo vzít, hele. Surprise.
Ty bude se ta Mary Ann, ne? Patricia, no video. Trevor. My thoughts are with you. See, Martha, do you treat you well? If you ever. You're a sweet boy, Trevor. A sweet man. Trisha, I really miss you. I have to go. Hele, teďka koukám, že na tom autě má ten suvenýr, ne, tam vepředu. Já se na to pak podívám, na ten medvídek, ne? Pan Strawberry. Jak on se jmenuje, tyjo, tam, já už jsem to zapomněl, ale... Strawberry Jam, nebo něco takovýho, já nevím, to je jedno. Tohle, to je fakt dobrý rádio tohle. Já to nikdy neposlouchal. Já jsem původně říkal, že se tam budu dávat tuhletu stanici, to LSUR, ale nakonec asi docení mi to Worldwide. Hele, tohle si říkám o zkratku. Ale byl bych rád, kdyby to jelo nahoru a ne dolů. Tak co pak pro nás má Marianne? Za závod, to bude na kolech určitě odsaď. Já už si to nějak vybavuju. Samozřejmě v podání šíleného Trevora je to úplně úžasný. Jo jo, hledá dá přes držku tomu cyklistovi. You know full well exactly what you didn't say. It's no good. Well, you can be surrounded by your young girls and your threesomes and your parties, and you will be miserable. You could have had it all with me. A beige condo, matching woolen sweaters, walks on the beach, a little dog we lavish too much attention on because I'm too scared of getting fat to get pregnant, everything. Well, fuck you. And I don't care that we just met last week, all right? Just stop looking at me. Don't look at me. Say something. Oh, I wish you were dead. I really do. Oh, I love you! Oh, let me take you away from all of this! You're fucking psycho! He was gonna impregnate my ex via a surrogate! Me? Me, the psycho? No, you are the craziest fucking chick I've ever met! I love you! You're thin! You're irrationally angry! Nothing you say makes any sense! You are completely have no control of your emotions! We have nothing in common! Oh, baby, we're made for each other! Prove it! On the bike! Now! Oh, sweet Jesus! Oh, baby, wait! Tak jedem. Další skvělý závod z Marianne. You are just perfect, crazy cakes. Jakou má staminu? Jo, naplno, tak to je úplně v pohodě. Tak co? Bude se konat Marianne neboli AMD po třetí? A je, tady nám AMDčko snaží někdo přetaktovat, ty vole. Drží se svině, ty jo. It's a recipe for disaster. That's why it's so perfect.
No tohle je hodně těsný, tyjo. Ono jí to jede rychlejc normálně než mě. Ještě nějaký debil tady bude stát v to... A ah, dobrý, hele, to je v pohodě. Cyklist, a to jako znamená co? No nevím, každopádně už tam zbývá jenom Michael. Tak jdeme na Michaela, protože... To co tu tam svítí Franklinovi, to nechápu. Great lunch, amigo. You made it. Good. I saved you again, Davey. Again. So what are you gonna do for me about Haynes, the rest of the FIB, the IAA, and everyone else, huh? History's written by the living, okay? We can pin most of it on Agent Sanchez. I get that story right and the agency and bureau will back off. The problem we need to deal with is Trevor. Trevor? Why? Try Merriweather. Chinese gangsters, general insanity, and so on. I can spin Steve that you're controllable, but not Trevor. Steve. He's our wounded hero right now. I gotta cozy up to him, calm him down. Just get me out. Yeah. Co se bude dít tady, sakra? Bonson boys. Jo, to je to premiéra. Pana Morella, já to jasný. Víš, já potřebuji to taxido, vlastně to tam říkali. No. Tak co se dá dělat, že jo? Stejně bych tam radši přijel jako pan Morello. Ty vole. A limo, Jim? Really? The Oriental Theater on Vinewood Boulevard. Open that champagne, Jimbo. Woohoo! Me and the big dog getting our drink on. Tady na kamera není. Jedině tohle filmová, anebo tohle, no. Tak já to nehraju už teďka, takže... To jde samo. Jimmy! Ani rádio nemůžu přepnout, vůbec nevím, co tam hraje, tyjo, takže možná by bylo lepší to zakecat, aby to nebyl nějaký copyright shit, že jo. A on to zakecá ten kokot stejně, takže asi je to jedno. A když tak přesto něco mixnu. You see the Strizzets, losers? Jizzle in the movie bizzle. Hear that, Vinewood? You hear that, Vinewood? No, ty už tady ta stračka bude hrát, co? We're going to the Oriental Theater on Vinewood Boulevard. Get back down here. And not to, like, gawk at celebrities from behind the barrier. Tyhle, to je taky dobrý řidič. We're actually, like, properly invited. V to the I to the P. Jimmy! Read my necros! Entitled! E-N-T! Titled! Cause I am! Jimmy! Oh, Pop, chill! I'm done spraying this shizzle. Let's take a drink. Nádhera, Devin volá, co pak chce? Jimmy, shut up a second. Hey, Devin, look. I need to say about Molly, man. I'm sorry, but I didn't do it. I told you to slow it down, slick. It was an accident. I was there, but I had nothing to do with it. Sure, yeah, hey. You made a fool out of me, Michael, and that is something I'm not gonna forget. Look, Devin, I said I'm sorry. I feel bad for you, but you don't threaten me.
because this movie's happening, all right? So let's just calm down and try to be friends again. Oh, absolutely, Slick. Forgive and forget. Namaste. Tak, hvězdy přichází. Tady všichni mají úplně stejný foťák se stejným objektivem. A náš oblíbený Lazlov. Thanks, Antonio. Give me nice and tight. Hey, it's Laszlo on the red carpet of Meltdown. Some big stars, some beautiful dresses. We're gonna see some side boot tonight. Come on. We did it, Solomon. We fucking did it. Fucking A. Fuck you, fate. I may be a lecherous old has-been, but I'm a has-been with a premiere at the Oriental Theater on Vinewood Boulevard. I'll see you in there, kid. Hey, thanks. Enjoy the picture, everyone! Mr. Richards, hi. If I could just bother you for a second. I'm Laszlo from Fame or Shame, but I do some acting on the side. I was wondering if, Oh, yeah, of course. You should come see me, kid. I think I got a project that would be perfect for you. Oh, that's fantastic. It's called The Closet. Really modern stuff. Pervert. Oh, no, no. Let's go over here. Lying, okay? I never had surgery. Come on. Milton, hi. Sorry to bother you. Quick question. Get in here tight. Loved the movie. Oh, thank you so much. I appreciate it. When you were that polar bear and you had to eat your baby, I mean, that was... All right, Jesus Christ. That was emotional. Stick and I just have a hug. That really affected me. All right, I gotta go. Thank you so much. Excuse me. Come on, let's get in there. Ah, Laszlo. Oh, shit. Come on, shit, dick. Má nějaký strach, Laszlo. Když ještě pár vlasů mu zůstalo. I'm not too late. I wouldn't miss this for the world. Devin, the fuck are you doing here? Hey, what a movie, huh? Meltdown. Congratulations, Mikey. We did it. Hey, let's get a picture, huh? You, me, the proud producer. Such a pleasure working with you. You see, I was here. Unlike your wife. Seems to be stuck at home. You twisted fuck. You're a dead man. Let's go, Jim. Come on. Hold on! Where's Mom and Tracy? Come on! The girls might be in trouble at the house. Pegasi vaka. To jsem ještě neměl asi tady ani. What happened? Ale jede to dobře. This rich asshole is pissed off at me because I didn't. Tím asi přijel ten zmrt, tak to tak vypadá. And he just told me he's gonna hurt your mom. You killed his lawyer? And now he's gonna kill Mom and Tracy? He ain't gonna do anything if I gotta say in it. But you fucking killed his lawyer? No, I didn't. It was an accident. I would never do anything to put you in danger. Shit. All right. Okay. You'll be fine. They're tough. This is just a movie guy, right? He's not a gangster or anything. No, he's not a gangster. He's just extremely rich. He says he's got all these connections. I'm sure it's just talk. No, tohle vypadá na léčbu MGčkem. All right, Jimmy, you gotta hide. I'm gonna find the girl. You think you fucking scared me? Mom's in with Tracy. We gotta get in there, Michael. He's in there with our girl. Mom, Dad, fuck, come on. Fucking animal. Help me, Daddy, help me. Stop it. Vole. Down. Be safe, baby. Don't you worry about me. Clear the building! No! One leave! Zase to blbý krytí mi to tam přepíná. Já se nebudu kryt prostě jak nějaký odsaz. This is the end, je to znám furt z multiplayeru, taky ten Meriwether furt dožve. This is the end.
Taková ta skvělá mise v těch garážích, no ne v garážích, v tom přístavu. No je čisto. Co? Tady ještě po mě někdo vystřelil, jsou všichni mrtví. Teabagging? I really fucked him up good though, huh? All right, listen, I'm gonna make a call. It's all gonna be okay. Stay put. They came to my house, Lester. My house! So I asked Amanda and the kids to move out for a few days. I hate to say it, but Meriwether isn't short on excuses to come and kill you, nor is Devin Weston. I ain't looking for perspective, Lester. They came after my family. All right, right. I don't know what to say. Does this change where you stand on the Union Depository? Hell no. We move on that right away. Before it gets any hotter. Well, that's smart. Meet me at the strip joint. I'll get word to Frank and Trevor. To si musel jít zavolat až sem, jo. Zajímavý. Dáme worldwide. Jo, heď, háčko, fakt že jo, takže už rovnou ten heist. To bude nějaká příprava, ne? Teď jako něco se musí ještě setupnout. Na 100%, tam, já si pamatuju, že se tam vozili nějaký ty auto taky, ne, nebo já ani nevím, jakým způsobem to chci udělat, jestli tichým, nebo tím, jak se vrtá, ne, protože vím, že jeden je takový tichý a jeden vyloženě, že se navrtám do toho trezoru. To si bylo se promyslet ještě. A to zase volá. Did you find them? The person who sent the mercenaries to our house. I'm working on it. Are we safe? You said we would be safe. He's not gonna try that again. I'm on top of this, Amanda. Trust me. Really? You're sure? I'm positive. Look, I love you, baby. I'm gonna take care of this. Hele, běhaj ti tu krysy. Je mu to úplně oprděle, tyve. Před klubem tady běhaj krysy a on, pohoda, za to nejsem placený, že jo. Hele, nemáš už jich dost? Očividně asi ne. Když jsem sem nechtěl jít. To je Lady Gaga, ne? Tam hraje. Nazdar, jo? To se, ta, jsem sem asi neměl chodit. Hey. Sorry, I'm late.
Oh, we were just talking about you. Well, don't worry. Another few hours, you never have to talk about me again, Trapper. You're the one who likes to talk. Watch your back, you two. That's all I'm saying. Fuck you. Fuck you! All right, excuse all right, me! All right, enough! Enough! Thank you. Okay, this is it. Well, we have two options. They're both a little, out there, but then again, what do you expect? Okay, option one. We hijack their armored cars. We take the crews hostage, and then we infiltrate the depository. Now, once you're in there and you've got the score, we send in a team of modded cars. You load up, you get out. We'll need to infiltrate the transportation grid and manipulate it to aid our escape. But option two, we cause a distraction out front, make them think we're dumb. Well, we've never had a problem convincing people of that, have we? The other guys will be drilling, taking what they can. You're gonna be the distraction. Always the attention seeker. You know, for a guy who's always stepping on his friends to get ahead, he has an unfortunately low sense of self-worth. Okay, let me show you the board. To recap, these are our options. We try to make no bra gold, or we drill a big old hole in the side of the bank and we take it out. If you're drilling a big old hole, you'll need a big old drill, a tunnel bore machine. I'll locate it, but you have to steal it and store it near the bank. They're excavating a new part of the metro network around there, so that's where you'll go in. We'll need choppers for the getaway, too. Trevor has one we can use. The other can be bought. The guys on the ground will need a getaway car, so get something fast and tough, and then modify it as much as you can to increase your chances of getting away from the cops. And it's got to be stored in a parking garage near the UD. There's going to be a lot of heat, so think about that. I'm forgetting something. That's it. We'll need a train to land the gold on and take it to the warehouse. You'll have to steal it. Again, I'll send you the details. Now, if you're interested in the more, subtle approach, hijacking the armored cars and so on, you've got to get some police stingers. Only cops are licensed to have them, so that's a headache of its own. What else? You'll need to get a hold of and mod some getaway cars. Normal suspension's gonna give out under a couple of tons of gold. Whoa, man, a couple of tons? 4 tons in total. That's what I can get the system to divert into the cage we're hitting. Fuck me! Okay, last thing. You remember that underpass we saw from the helicopter? Well, that's where I'll set up the smoke and mirrors to get the cops off your scent. I've heard that before. Tohle vypadá zajímavě. Michael? Já vím, že jsem naposled vrtel, tak... Tak to bude tato volba. Ono to vyjde úplně stejno. Oh, you want him to give you the medal? Okay, well, it's gonna take a big crew. 2 gunmen, 2 drivers, and a hacker. First gunman comes into the bank with you. It helps you move the gold into the reinforced hot rods. Second gunman is there to take down the armored cars and bring the hostages to a safe house. Mr. Abalaji is solid. You take him on a job, just don't ask him about the psychiatric industry. Gunman číslo 2. Budeme na ty nejmenší procenta, samozřejmě se. The fourth getaway car is going to be at the bank with you and help loading. They're a key part of this. Driver number 2 helps you hijack the armored cars and will be in charge of replacing the tires your stingers ripped out. Ono vyběrám tyhle dva. Takže použiju oba dva, no. Co se dá dělat, že jo? Tady mi hra na výběr nedává. No, tady bude Karim. A little bit less of a clown on the bureau raid. But he'll do good on this one, and we can still pay him dirt. Now, the hacker, they're going to break into the traffic system by... No, to mi ani neříkej, bereme prostě toho nejlevnějšího. Už tak budeme rozdávat tamhle nějakému blbýmu Edimu 14%. We've been waiting our whole lives for this one. Are you sure you got this right? No, líp to udělat nejde. Okay. We need those stingers and the modified getaway cars. I knew you'd like that. Sounds kind of fruity, if you ask me. Nobody asked you. Look, this is our only hope. You control traffic in this town, you control the streets. I think it could work. It will work, as long as we're ready to move now. Come on, I'll take you to the equipment. Fucking asshole. All right, let's go. A do prdele. Za tuhle tu volbu tam vlastně bude taková ta hra s těma semaforama, že jo? To mě úplně nebaví.
Jo, jo, bav se dobře. Hele, Tracy zase něco. Daddy, are you okay? Yeah, sure. Why not? Cause some guys came to our house with automatic weapons, maybe? I'm dealing with that, honey. You don't need to worry. Money doesn't matter when you're dead, Daddy. Já jsem chtěl Worldwide FM. No a co se bude dít teďka jako? Všichni mají nějaký mise a tady není vidět nic. Ale by to mělo ty blbosti k tomu hejstu postupně teďka otvírat, že jo? Teď se bude vlastně dělat jenom ta příprava. LSPD. Jasný. Tak tam rovnou jedu. Kde to je? Jo, a ty vozidla, ty si čeknu na tom... na tom e-mailu, dobrý. Hele, já to vidím tak, že tenhle díl prostě tady dodělám teďka všechny ty přípravní mise. Takže je mi jedno, jak to bude dlouhý, ale prostě to všechno připravím. A příští epizodu rovnou začneme tím finálem. Steel One. Dá se tady normálně takhle přelézt ta zeď. No, úplně ne, ale... když to udělám takhle, tak jo. Pohoda. Ani si toho nevšim. Jo, ty telefony. Já tady z toho tady vidět úplný hovno. Kurně, to bude zajímavý. A jako jo, musím říct, že mi to v tom First Personu tohle GTAčko bavilo a ještě furt teda baví, ale očividně už se blížíme ke konci. Byl to dobrý nápad. Neustupovat a prostě zůstat ve First Personu. Kromě těch pár výjimečných situací, kde to bylo buď naskriptovaný, a nebylo to přepnutí u té helikoptéry, kde byl zaseklý ten bordel. Tak, dodávku máme. Jak to dopadlo? No jasně, gold. To bylo naprosto ukázkový. Fly low. Worldwide. Strips we need. Good. Now, once we have all the modified gauntlets, we take the score. Dobrý ty jo. Takže já se podívám, kde to vlastně je. Ty jo, ten mailu. Já to radši tady všechno vymažu. Pillbox. Rockford. Mission Row. Hele, to jsem tady kousek. To je někde tadyhle, ne? Tvoje Jimmy je oprčit. It's just an online persona. It was satire or parody or something. I didn't mean it. Jim? You're taking me up Bantam Canyon in this charcoal color landstalker to punish me for trolling you? If only someone would save me.
Ach jo, ty vole, musím někdo pomoct Jimmymu. To si děláš srandu. O, značený už si to nechám. Ať na to nezapomenu. Tvoje, ta hra si ze mě dělá fakt kozy, ne? Ale jak říkám, a ty setupy prostě teďka dodělám. Příště začínáme rovnou tím finálem, jako finálním hejstem. No, teoreticky bych se na něj mohl vysrat teda, že jo, ale... To mi vlastně úplně nedošlo. A ono to na něj asi ani nemá vliv, protože mi to pak nějak jako... On byl nasranej, že jsem se na něj vysral, ale... Já to měl zkusit, já už si totiž nepamatuju, jak to přesně probíhá, když se na ně vykašlu. Tak akorát byla na straně, když je postřílim, ale... Z únosti se nevyjednává. Okay, there's no reason at all to be suspicious of anyone behind us. And if there was, he would just be there to warn you. He would definitely not kill you. Definitely would not kill you. Shut up, troll. You gave up your right to free speech when you insulted a celebrity on the internet. It was a couple of comments, some colorful language. It was harassment. You're the comedy writer. Deal with the heckle. I blocked you. You started another account. I blocked you again. You started another. But what you didn't count on is me having the money and the resources to trace your IP. I count on you having better things to do. Máš používat VPNku, debile. Well, I don't. I'm a lonely man, and social media is my life. It's given me the recognition I've been denied my whole life. I can make snarky comments and glib pronouncements and lap up the adulation, banishing any form of dissent. I'm a king. Ticho. Jsme za náma. Tak a co s tím teďka? That's my dad, you a-hole. Oh, he's gonna fuck you up properly. Oh, really? How big's this herd, huh? The size of your herd? Don't matter when you're a total badass psycho, you dick. Daddy's boy. Read the tattoo, kid. What's it say? Entitled, because I am. Horrible little troll. Taková pohodová písnička, ty vole, já tady do toho hodím nějaký kretény v autě. To je bomba. No, my se vysekali. Aha. Oni nepůjdou po dobrým. Nejsem tohle auto. To pojede líp. No, chtěli jsme to udělat po dobrým. Cože? No dobrá, tak teď to úplně po zlem. Po dobrým to nejde. Tam hraju hovna, na tom vy nebudu. Jo, já nemám zabíjet. Aha. Tohle vystrašilo dost. Utíkejte. Počkej, on to má prostřelený ty gumy.
To bude lepší si vzít nějaký lepší auto, ale... Na to, že jsou prostřelený, to je docela dobře. Jo, můžeme. Nastup. Pebble, ty vole. A kam už pojedu tě pro něj? No, kde seš? Sedej, vem si helmu. A jedem. What's a troll? Like a joker on the internet. What sort of jokes? Sort of mean jokes. Like what? Like someone posts something and you're all like, that sucks, you suck, dick. Oh. Look out! So jokes that aren't funny. No, you don't get it. The humor comes with repetition. Like, you say it once, big deal. Then you say it again, and again. To je vysvětlovat, co je to trolling. To je dobrý. Okay. Like the other day, he posts this picture of his newborn and I'm like, poser, tyhle, já se ještě rozsekám tady úplně. Kam to vůbec jede, no prčic? Aha. And then I send him a picture of my balls. I seen roadkill prettier than that baby. What the hell is wrong with your baby? And he's all like, actually, there's a problem with its chromosomes or something, and it's actually a miracle it survived birth. And I'm all like, it's actually a miracle I survived seeing a picture of its ugly. Troll se vysvětlu někomu jinému. Troll is back in his lair. Now stay off the internet for a while, and don't wind people up so much. I learned my lesson, Dad. I did. Yeah, sure. And I'm a tax account. No, je to už, můžu jet, nebo ne? Haló? Tak. Ani odměna za to není. Každopádně jede se na to auto. Je to co neuvěřitelný karabiny na tomhle rádiu. Teď zjistím, že tam ještě něco červeného, ne? No tak to byste zjistili, prostě by tam byla tichá pasáž, jako bez té hudby. Jak říkám, já jsem strašně zvědavý, jak ošefuju GTA 6, jestli bude jako, jak se říká, streamer ready, nebo ne. Tady by měla být schovaná ta jedna kára. Připadá mi to jako slušný skem teda. Koukal jsem tam dobře, ne? Moment, tak znova. Já v ulici níž, jasný. Asi už to je vidím. Takže první kára. Jo, a to musím vytunit vždycky. Tohle bude taky slušně repetitivní. Ale což? Nějak ten díl tady vyplnit musíme. No tak to fakt vidím už maximálně na ty dvě epizody potom. Byl ten finální heist?
Tam ještě pak jsou nějaký mezimise a pak je ten úplně finální rozhodující souboj. Kde se to finále hodně může lišit. Já udělám to, co jsem ještě nikdy neudělal, takže je teď jenom otázka, co jsem nikdy neudělal. To se dozvíte na konci tohoto let's playe. Jaký způsob dohrání GTAčka jsem ještě nikdy nevyzkoušel. Natmíme je všechny úplně krásně. Dáme jim i hele, nějaký úplně provokativní barvy, takže gold. Tadle auto připravený, jo ty krávo, to vypadá dobře. A dejte mi tam rádio už nějaký normální. Tady nemusím poslouchat nějakou generickou hudbu. Byť na té generické hudbě asi nebudou copyrighty. To je pravda. Kam to vozíme jenom samhle, tak to je dobrý. Takže si vždycky vezme auto, customs a pak sem. On tam není vidět. Tak já tam nadspu předkem vlastně, že jsem blbej, proč tam couvám? Já s tím výjíždět ven nebudu přece, ne? Že by se mi tímhle chtělo jet. Ty mám tady fakt nic lepšího nejde. Not a scratch, to si děláte srandu. A kde jsou ty další? Pillbox, já to vezmu od spora, protože tenhle ten byl hodně blízko. Mission Row, že... Počkej, Mission... Tam jsou o čtyřech, počkej, jaká... Já to vezmu si od spora, tenhle ten je... Rockford, pak tady nahoře. Jo, jasně, takže jenom tři, chápu. Gaga. Jo, tohle vím, kde je. Tohle je... Takový to parkoviště. No, to já nevím na mapě, kde to je, to je jedno. To je takový nadzemní parkoviště, který má červený vchod. Tady jde mi nějaký normální auto. O, tohle vypadá dobře. Takže zase zabanovaná písnička, jenom si to poznamenám tady, abych věděl, co vyříznout. Já jsem to tam vždycky zatím vtipně dal stejnou znělku jako tu cenzurovací. To ona má 4 sekundy a během té doby já to stihnu přepnout to rádio. Tak já v té tradici budu pokračovat a i tady uslyšíte znělku. Cenzurující nějaký song. Tak a tady by někde měla být ta garáž, to je tohle. To je ta červená budova.
Ono tam bylo vyfocen úplně nahoře, co? Což se mi nezdá, já myslím, že bylo někde tady v těch nižších patrech, ale budu tomu věřit té fotce. I když se mi to nezdá úplně. Tady není. No tamhle, hele. Tak co, pojdu dolů stylem not a scratch, anebo si dám nějaký správný jump. Ačkej, no tak už žádný not scratch nebude, takže si dáme jump dolů. Tak. Pořád rádio k tomu, takže worldwide. Vytočit to a jedem. Jo. Dej to tam, dej to tam. To bude jasný unikátní skok. Jo, jo, jo. Kurva. Skurvený schody. Ještě tam nevědu, ne? To se vyklepe. Stejně máme cestu do Pain Spray, ne? Jediná nevýhoda toho first personu je opravdu to, že je úplně na hovno vidět na tu silnici dost často. A ten požitek je z toho lepší. Jak by se řeklo, je to takový lifelike. No dobrá, tak tohle bych ti trochu opravil, kolik pak bude stát oprava, hele víc. Gold. Extra, jasně, všechno. Metal, tady dáme. Black steel třeba. To vypadá jako rutě přísně. Tak teď už jen to poslední auto. A to vím kde je, tak. Mě by zajímalo, jestli se ten scratch počítá. No a asi počítá, že jo, to je na achievement prostě jako. Že to prostě po celou dobu neškrábneš. A nejenom od toho Pain Spray. To by bylo hodně easy. Aha, oni tady ty auta takhle zůstanou zaparkovaný. Tak a co mám tady, no tohle zase, jděte s tím do prčic, to je nějaký naskriptovaný, aby už vždycky tady jel ten odtahovej vůz. Co to bylo, no jasný. Tak. Já si vezmu něco rychlejšího, protože pojedu daleko. Tak aspoň tady nějaký to SUVčko. Second gauntlet's a go, Les. Good, we only need one more. Tak jedeme pro ten poslední. Tuned in.
Aha, on tam byl autobus. Dojedeme si proto tím, ne? Infernusem. Já jsem předtím měl auto, který se jmenovalo Enus, tak teď to mám trošku už větší, ne? Teď mám Infernus. To je taky dobrý rádio, ale to mám naposlouchan. Já chci to worldwide. To prdele. Počkej, jo, no to je, A je to vlastně jedno, kudy pojedu, jestli tudy nebo. A teď to říznu tady přes ten park. Ty vole, ještě něco vidět v té. Je to fakt takový nepřehledný v tom first personu. Tak a ta Gaga, nebo Caca, je tady, ne? Buď je to tato ulice, nebo to druhá. Tak je to ta druhá. Jo, tamhle už to vidím, to je Caca. Hele, to je ta naše oblíbená herečka. Opie Mitchell. Tyvo, co to tam je za bordel? Vidíte, chudák se vzdává tady skoro. Ještě má takovou malou pistolku. Tím by vás ani nezranil. Tak a kam to jedem? Za první rádio. A za druhý jedeme do Pay and Spray. Já jsem zvědavý, kolik procent views bude na této části. Já sám bych na tohle asi nekoukal. Nějaký pitomý vození aut. Tak, a teďka tam už zbývá, ale dáme to aluminium. No to není silver, nevydal silver, ale... Extra, jasně. Tak aluminium. Thank you.
No, a to je pro dnešek všechno. Příště na 100% bude ten heist. A jestli úplný finále, to nevím. A možná bych pak udělal ještě nějakou bonusovou, ale... Nevím, moc se mi to nechce. Já nevím, co bych tam vymyslel. Já vím, že to u těch GTAček byla taková tradice, ty bonusovky, ale... Ta sledovanost tomu moc neodpovídá. Ještě si to rozmyslím. Do bonusovku myslím, že bych ujel takový ty závody a takové krávoviny. Prostě ty vedlejší úkoly, co tam zbývají. No vidí, tam se otevře ten hejst. A já mám jasno. Já to pro dnešek balím. A uvidíme se teda u 19. epizody. A ne hejst.